Česká suverenita v Evropském parlamentu zvrátí nezákonnou privatizaci OKD. Podle právníků české suverenity je privatizace OKD nezákonná od samého počátku. Privatizace totiž proběhla 1. ledna 1991, tedy po termínu, ke kterému k privatizaci vůbec mohlo dojít. Česká suverenita pomohla podat žalobu občanů zbytů OKD na neplatnost privatizace OKD od samého počátku. V soudním rozhodnutí bylo bohužel konstatováno, že nejsou oprávněnými osobami, které by mohly tuto skutečnost žalovat, protože prý nejsou privatizací dotčeni, přestože v bytech OKD bydlí. Soud tedy nerozhodl o tom, jestli privatizace je či není legální, ale pouze o tom, že oni jsou ti, kteří žalovat nesmí. Prostě žalobu smetl pod koberec. My to ale nevzdáváme. Česká suverenita je jedinou stranou, která se kauzou OKD dlouhodobě zabývá. Trvale poukazujeme na nezákonnost privatizace OKD, hájíme zájmy nájemníků a maximálně se snažíme zvrátit stav, který stál naše daňové poplatníky nejméně 20 miliard korun. A především nájemníkům prodražil bydlení. Představitelé české suverenity podpořili nájemníky bytů OKD a již mnoho let všemocně poukazují na řadu nestandardních, podezřelých a také nezákonných skutečností, které se během privatizace OKD vyskytly. Podali jsme trestní oznámení na dnešního premiéra a tehdejšího ministra financí Bohuslava Sobotku a dalších skoro 30 osob, které měly s onou nezákonnou privatizací podle našeho názoru cosi společného. Policie dodnes vyšetřuje a my věříme tomu, že se podaří, aby ti, kteří naprosto nezákonně rozhodli a předali tak majetky do rukou pana Bakaly, byli za to náležitě potrestáni. Suverenita darovala Sdružení Byty OKD finanční prostředky na urazení právních služeb pro Evropský soudní dvůr. Proto kandidujeme do Evropského parlamentu. Chceme přes Evropský soudní dvůr prosadit nezákonnost celé privatizace OKD, když to naši politici, kteří se na ní podíleli, prostě nechtějí. A jsme přesvědčeni, že se nám podaří vrátit panem Bakalou neoprávněně získané majetky zpět do rukou státu. Pokud si myslíte, že privatizace OKD byla nezákonná, pomozte nám. Volte českou suverenitu. Máme číslo 33.